Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Vznešené elfy. A ve druhém díle na to půjdeme trošku jinak, protože tenhle díl se živě vysílal na twitch.tv. Ano, byl živě streamován a živě streamovány budou i další díly. Takže pokud máte zájem se dívat na tuhle sérii Vznešených elfů, z Warhammer 2, tak přijďte na Twitch, můžete to tam mít v živém přenosu, případně, co pak povídáš, co? Případně pak budou vycházet klasicky jednotlivé díly, které teda budou rozkouskovaný záznam. Takže to jenom tak na úvod, možná trošku utrpí kvalita toho videa, rozhodně se sníží počet snímků za vteřinu z 60 na 30, to bohužel s tím já nic neudělám. Na to nemám počítač, ale jinak by to mělo být víceméně zhruba podobný. No. Takže vítejte, já tady mám chat vedle mě. Diváky, kteří se na to koukají, my budeme určitě na streamu, ne v YouTube komentářích, ale na streamu pojmenovávat jednotky. Takže pokud chcete mít svoji jednotku pojmenovanou, určitě musíte přijít na stream. Někdy, kdy se to bude vysílat. Takže jenom tak hodím do chatu návrh na pojmenování. Vyberte si jednu, hele, já si to budu možná i psát, protože vy jste vyčuránci. Já vás znám, že jo, Roberte? Jestli tady je Robert, ten má dva Twitch účty a snaží se mě obelstít, to víš, jo, na to ti neskočím. Ale zapíšu si vás, aby na každýho tak nějak něco zbylo. Takže si napište, kterou jednotku chcete. Driády, kopijníky, sestry z Avilornu, lotern, nebo námořní stráž, lučišníky, nájezdníky, nebo stromovce. A napište, jak by se měli jmenovat. OK. Já zatím stavit nic nebudu. My se normálně asi... Budeme verbovat? Chceme verbovat? Jakou mají obranu? Slušnou, chceme verbovat. To je až po desátý, jo. Co budeme verbovat? Lučišníky s lehkou zbrojí. Já bych docela rád verboval jízdu, ale to bych musel ještě počkat. To bych musel překopat, já bych to musel zbourat, což nechci. Příští kolo, A pak ještě kolo, ne. Ty seš, s tebou jsem se hejbal, co? Jo, dobrý. Tak jo, odklikneme kolo. Užum. No, máme tady první návrh na pojmenování. Kopínici jako poslední ostrá naděje. To je dobrý, se mi líbí. K si tě píšu. Marolnaut. Mořský dvůr. Tyhle věci se mi líbí. Tenhle typ události nějaký, kde se člověk musí vybrat. Takže před královský dvůr předstoupili zástupci z pobřežního království Kotyk. Elfové z Kotyk. Počkej, my máme s nima horší vztahy, že jo? Veřejně jim vynadej. To je dobrý. Skotek jsou hoživnatí a ošlehaní mořem, takže je dvorní intriky ani další sofistikované nepřehlédnutelné plkání a srandičky o elfech příliš nezajímají. Žádost elfů Skotek je ale i přesto slušná a jejich projev naprosto zdvořilý. Jak naložíte s ostatními neuctivými dvořany? Já Kotyk, my máme horší vztah, že jo, celkově, oni nás nemají moc rádi, takže mě nevadí, když to klesne a vliv se nám hodí. Peníze nechci přijít, tohle 50% strán způsobené plavbou v hlubokých útosech. Přirozené ztráty, 50% strán způsobené plavbou v hlubokých vodách, útosech, víry a bouřeby. Tam já nepůjdu, ale v následujících 7 kolech. Veřejně jim vynadáme. Dej postavit následující počet z níže uvedených budov. Archiv, elfí zahrady. OK.
Dobrá. Takže kopínici jako poslední ostrá naděje, jo? Dobře, takže ti píšu poslední ostrá naděje tady k sobě do poznámek. Jsem tady první. Poslední ostrá naděje. Tak je to tvoje, kamaráde. Ne, to jsem nechtěl. To jsem chtěl tohle. Já s tebe chci vybudovat primárně asi agenta. Poškodit budovu? To je k ničemu spíš. Nemáme úplně dobrý ty. My můžeme teda stavět zde. Tohle chci. Stříbrné helmy. Štíty. Tak. Kolik kol? 2 do přebytku. S tebou vezmeme tohle. 5000. Tady žádný poklad už nejsou. Dobře, stavit nic nechceme. Co on tady všechno má? Koňák jako žhnoucí kopí. OK. Žhnoucí kopí. Je to tvoje. Brumby. Žhnoucí kopí. Výborně. Tak. Máme 17 regimentů. Oni mají... Nezvětšili to? Ne, 7 jich tam je furt. 12. Co tady? Jenom temnostřelci. To je jenom pěchota, korzáři, teda střelci, temnostřelci, 5 temnostřelců, 5 korzárů a 2 nagaronská stráž. Jako asi to nebude úplně... Ona spíš, kde ten parchant má tu svoji armádu? Jo, tady až. No až. Než to obejde. Takže tak, dobrý. A co my máme všechno za ty úkoly? Vždycky, to je to, ta hra vás zahltí úkolem ze začátku. A pak nic, dlouho. Jasně, dobře. Nová mise. Věž, stavíme? Ne, jo, no stavíme. Jako spíš takhle nestavíme, ale dostáváme se k tomu, to je tohle. OK. Je to omezený kolo? Není. Archív a elfí zahrady. OK, no to musí počkat. A tady já jsem se chtěl ještě podívat, jestli náhodou nemáme něco. Máme, ale má už to má. Jo, my to máme dvakrát. Aha, tak nic. Dobrý, nic nemáme. Snad ty kopijníci nebudou poslední naděje. No, to se uvidí. Na diplomaci jsem si ještě mohl podívat. Mimochodem, v prvním díle jsem zapomněl jednu věc a to je zmínit, že vlastně se změnila ještě jedna drobnost u trpaslíků a ten král, teď nevím, jak se jmenuje, Slayerů, začíná konečně v hlavním městě Slayerů a tady v Karak-Kadrin. Takže to se taky změnilo. Teda myslím, že začíná v Karak-Kadrin. Asi jo, já jsem to nehrál. Takže nevím, asi jo, asi to taky. Takže to byla velice hodnotná informace. Jste o mnoho chytřejší teďka. Život v laguně. Od dvořanů se často očekává, že budou na dvoře trávit velké množství času. Životem a prací pod tlakem. Jo, vidíte, já jsem ještě, ale... Pardon. Ne, dobrý, nic. V pohodě, změnil. Nejsem... Marnej úplně, změnil jsem to na Twitchi a už myslel, že jsem nezměnil, co hraju. Dobrý. Je to změněný, doufám teda. Doufám, že to je změněný, sakryš. Stejně tak král dokáže určitým dvořanům život, buď to zpříjemnit, nebo naopak extrémně znepříjemnit, záleží na tom, jak dobře se vyspí. Nešťastné obyvatelstvo to nechci. Šťastné obyvatelstvo to taky nechci. Musíte udržovat tak nějak jako napůl. Nemůžou být úplně šťastný, úplně nešťastný. Růst, vliv 8. Minus 7 se pádí. My máme docela dost peněz, jako teďka díky těm pokladům, takže... 750 můžeme obětovat za vliv.
vliv, ale musíme nějak využít. A předpokládám, že ta cena nějak roste. Já to teda ještě teďka nebudu, protože prvé se podíváme na vztahy tady naše. Kotik, jasně, s těma máme blbý vztahy, se zhoršujou, to jsem přesně tušil. I Vres jsou zde, ty jsou ve válce dokonce, se s tím Saferí. Dohoda o neutočení, nechtěj, OK. Saferie. Cože? Tvá přítomnost tady je jako příchod velkého moru? Za to mi zaplatíš 900 zlaťáků. To není absurdní, nic mě urazila ty. Dobrý. U koho potřebujeme zlepšovat vztahy? U Chris. Oni jsou docela slabí, ale... Elirion. Elirion chce fakt jako zlepšit. Mám pocit, ale že oni sama úplně nebudou chtít. Ivres by taky chtěl Lothern. Lothern by chtěl, ale Ivres... Ivres? Elirion, sakla. Sakra si to. Ne, nic tady. Elirion, tak, zlepšíme vztahy. Jo, zvedá se cena, jasně, dobrý. A mohli bychom zvednout i zlote. Tak, kolik to máme? 32 rubí. Jo, tak jako drobně, aby se neřeklo. Jo, to jsem si se chtěl, tohle jsem chtěl hlavně. Lučištická zdatnost. Jo. To chci a chci s tebou prvé teda ještě než cokoliv. Počkej, bych mohl zabrat tohle. Jenže já to neubráním a poklady, to je pokladů. Budeš chtít asi udělat konfederaci s Lothernem, no to asi budu chtít, no. To bych chtělo. Jenže oni jsou moc silný. Takže to uvidíme, jestli vůbec bude možné. Můžeme si dovolit konečně tohle. Super. Příští kolo zbouráme teda tohle. A teďka... Konečně... zautočíme na tohle. Oh shit, to bude vyrovnané. To bude vyrovnané. Jsem měl možná počkat. Jsem měl možná počkat. Jo, počkej, oni mají hra... co? Ono to má hradby. Ale já nemůžu stavět vybavení. What the hell? Proč? Sound the horn of Isha. Drawing back. Proč nemůžu stavět? Proč nemůžu, já nebudu útočit na hradby s touhle armádou, to by nenapadlo dobře. Ale proč nemůžu, co? Počkej, to zrušíme, to ne. Ono to nemá hradby. Ale má to hradby. Ona je to brána jenom jako jo. Ne. Dobrý, ale počkej, já to udělám jinak ještě. Mě děsí ta jeho armáda, protože minule, když jsem to hrál, tak ona se dostala spíš až sem, takže... tohle jsem snad ani nějak nedobýval, mám takový pocit, když jsem to hrál naposled. Nevím. Počkáme si kolo ještě. To je taková zkouška. Tý hry. Hele, duha. To je zrada, že to má hradby.
Tak jo. Tak jdem na to. Jdem na to? Chceme jít na to? Nebo si chceme naverbovat ještě jednotky? Jdem na to. Bude zajímavá bitva. To bude zajímavá bitva. Jo, ono je to takovýhle až. To je hezké. Zkusíme štěstí. Zase, uvidíme. Snad nám bude přát. No proto, no to je krásný. Tak, jdem na to. To je jako co tohle? To jako jaký to má smysl tohle? To je jako vodní elektrárna. To jsem nechtěl úplně, dobře, ale... Mě ta hra automaticky... Fakt? Ne, proč se mě... Nejno. Dobrá. No, útočit musíme na jednu bránu, to je jasný, nemůžeme rozdělit síly. Jestli teda budou asi až vzadu. A celý to posuneme zase. Dáme po dvou regimentech na každou zeď. Myslím, že... Jo, ona se to možná ještě asi neukazuje. Teď jsem tak koukal, jestli jako mají žebřík nebo ne. A ono se to asi ještě neukazuje, když není bitva. Nebo what the hell? Dobrý. Tak. Ona je docela k ničemu v boji na blízko. Docela dost k ničemu. Tahle bude asi lepší. Ale my jdeme proti lučišníkům, což je docela problém. Za váma půjde teda námořní stráž. Ona je trošku... Má 40-kovou zbroj, což je lepší než... Tihle z těch lepších lučišníci. Vy půjdete do háje. Ne, vy nepůjdete do háje, vy půjdete do háje. Vy máte úplně na prd zbroj a... Sestry. Hele, ségry, já nevím, kam vás pošlu teda, ale... Vy půjdete sem, hlec. Stromovci stejně nemůžou... Vy půjdete sem, protože budete mít větší možnosti na téhle straně. Tak, ty budeš bojovat zde, ty budeš bojovat zde. A... Můžou driády na hradby? Asi ne, co? Ne, uvidíme. Mi tak napadá, že vlastně za lesní elfy jsem hrál jenom... Jenom vlastně tu jejich kampaň a tam... Tam se proti hradbám v podstatě nebojovalo. Tak jo. Bude trošku... To bude trošku zajímavé. Asi dostaneme lehce na kokos. Poslední ostrá naděje je tady v čele. Hele, vedle. To už nebylo úplně vedle. Takže počkejte, uděláme to takhle. Vy stát, vy stát, vy pal pal pal, vy pal pal pal, vy
A vy... Nazdar? Bazar? Vy sem? Vy půjdete za nima hnedka, to je v pořádku. Vy půjdete sem, to je taky v pořádku. A ty lučišníci, to je katastrofa, to je pomalý. A vy hold musíte čekat, protože nemáme obsazenou bránu. A s jízdu tam úplně asi nepojedu. Takhle zbytečně. Tady samozřejmě nic není. Luminot, vítej, díky za follow. Vítej, vítej. Tak jo. Holka, to je sice fajn, že se takhle jako hlásíš, že půjdeš kupředu, ale úplně to jako není potřeba, hele. Tak jo. Yep. Tohle bude zajímavé. Co ti naši tady? Kde jsou ti další? Zde jsou. Palte sem. Co je tohle? Počkej, kde mám ty ségry? Zde jste, ségry. Palte na tohle. Co je tohle? To jsou tihle. Soustřeďte palbu sem teďka. Dobrá, dobrá, dobrá. Sestry Avalonu, Avalornu, Valeriánské sestry. Jo, ale to myslím, že... Připomeň se po bitvě, protože já na to určitě zapomenu. A nebo já si to zatím napíšu, co tady budeme bojovat. Miu. Valeriánské sestry. Ale určitě se ještě připomeň. Jo, tady dostávají na kokos. Hele, běžte asi zatím tohle sem. Protože, a běžte možná sem, to nemá cenu, abyste tady takhle zbytečně stáli. Dostávají těžce na kotel, ségry. Jo. Výborně. Výborně. Vy jste... Kteří? Vy jste tihle, vy zůstaňte tady. Jízda. Počkej, driády, kde máme driády? Tady. Driády můžou, driády mají žebříky. Jo? Ne, nemají. No nemají, ale můžou, protože tam žebříky už jsou. Ne, ono to neukazuje, kdo má žebříky. Vždycky to ukazovalo, ne? Žebříky tady. Běžte jim pomoc. Ty běž nahoru. Vy pojďte sem. Vy pojďte sem. Začínáme mít lehkou převahu, ale... Zautočte na ně, začíná mě lehce tady štvát. Palte na ně. Můžete jít kupředu, hoši, nebo vy tady držíte hradby? Velice statečně. Mě napsal kámo, že prej se pojmenovává. Kdybyste si vybrali na pojmenování lepší moment než uprostřed bitvy, bylo by to super, hle. Počkejte po bitvě. Počkejte po bitvě. Soustřeďte palbu sem.
vy, sem, ty. Tak, výborně. No, bude to těžký tohle. O tom žádná. Co dělá tohle? Silně zvyšuje. Ale nám se zvyšování docela rychle to. Nám se to docela rychle zvedá. Tady potřebujeme seslat léčení. Posuňte se kupředu, protože... Z té dálky, tohle není hezký. What the hell? Od koho dostávají takovou čučku tady? Já vím, že to tady je docela hardcore, ale můžete sakra už projet. Kde seš? Dobře, to jsme získali. Soustřete se na tohle. To ani úplně nepotřebuju. Jízda dostává těžce na kotel. Bohužel. A už to vzdali. Těsně předtím, než jsem je odvolal. Tyjo, tak tady to nedáváme. What the hell? Ní. Pojďte sem. Wow! Pojďte, hoši. Zdrhají všichni, what the hell? Kde máme tu? Tady se držíme, oni nepostupujou vůbec. Ty pojď sem. Dej to na sebe, protože ty jsi slava úplně totálně v boji na blízkost. Okay. Ne. Jo, oni už nemají... Oni nemají munici vůbec. What the hell? Zapte tenhle regiment prvé. Pojď dolů. Ona docela dobře plní rozkazy, to je fajn. A vás můžeme dát dolů. Poslední naděje bude fakt poslední. Ne, to bude dobrý. Tohle není dobrý, ale tady. A musíme trošku... Oni nemají moc munice, kolik oni mají munice? Tady už neuvidím. OK. Vy sem, vy všichni dolů. Dobrý. Na ně. Kde je? Šajt. Korzáři jsou trošku silnější, než jsem teda předpokládal. Pojďte se stáhnout. Čau Acer, nazdar. Tohle je až moc jako na můj vkus vyrovnaná bitva. Já radši méně vyrovnaná, více na mou stranu nakloněné bitvy.
Kde je ta? Zde. Už taky nemá náboje? Náboje. Munici. OK. Jo, samozřejmě regiment vůdce je Nagaronská stráž. Tohle už není dobrý. Hele, srocel, juhu, zautočte. A to je všechno. Ta jízda nám fakt zdrhla. Kde mám tu naší? Tady. To není dobrý, hele, ty se musíš držet někde bokem. A je zajímavý, že ona, dokáže docela dobře procházet mezi těma jednotlivýma regimentama. Přitom vždycky ty hrdinové si měli strašný problém. Pojďte ještě za bradoši, sakra, ušatý. Poslední naděje. Tyjo, poslední naděje žije. Kde mám sestry? Tady. Hele, sestry, pojďte sem. Vy máte munici. Pal. Ne, držte. Fuck. Hello. Pojďte. Ne, to ještě můžeme vyhrát. To není ztracený. Ne, není to ztracený. Tak prej je to ztracený. To je, prosím pěkně, to není obrana, to je nepovedený útok. Když jsme zautočili na bránu, která se ukázala býti hradbami, u kterých si nemůžeš postavit oblíhací zbraně. A počítač nám jaksi ukazoval, že to bude vyrovnaný souboj, což se ukázalo být i nepravdivé. A já jsem samozřejmě nechtěl čekat na další jednotky, že jo? Já jsem nechtěl čekat na budování dalších jednotek. Takže jo, takže jsme zautočili rovnou. Sakra. Naděje ale přežila. To uvidíme. Ono se to občas lehce změní. Občas některé regimenty padnou. Některý se tváří, že přežili, ale třeba úplně nepřežijou. Jako Nagaronská stráž, zvlášť ta šlechticová? Mně se o to rozbily snad dva regimenty, tři regimenty, nevím, co takovýho. Ta druhá Nagaronská stráž, to nám zabila ještě víc. Takže průzkumná jednotka prodala špatné informace a ty si kvůli ní prohrál. Přesně tak, určitě, no. Je to chyba průzkumné jednotky. Mám takový pocit, že průzkum měli na starost kopíníci z poslední Ostré naděje. A tento průzkum se jaksi úplně nevyvedl. Takže jo. Je to špatný průzkum. Přišli jsme o poslední Ostrou naději, když jsem ti to říkal. Ono to vždycky se tváří, jakože přežijou. Stromovce máme. Dobrý, no. A oni nepřišli o nic. Ty krásu. Teď je otázka. Otázka do pléna. Zdali pokračovat dále, či si to načíst a jsme zase teda o něco chytřejší.